Takže už jsme tady a můžeme se mrknout zase klasicky, kde budeme pokračovat. Kde budeme pokračovat ti ve filozofii 20. století. Tak, co jsme probrali minule? Jo, Martin Heidegger, to jsme víceméně probrali, takže to je fajn. Pokud máte nějaký, jako co byste vy chtěli přímo probírat, tak napište buď do live chatu, pokud to chcete soukromně, tak na Teamsi klidně. Klidně na Teamsi, co byste jakoby prioritně chtěli probírat. Jsem tomu Heideggerovi možná ještě chtěl něco doříct, že potom kehre, obratu, začal hledat teda smysl bytí z řeči básníků, že mu přišlo, že když se odevzdáme bytí, když se mu poddáme, tak nejvíc může to bytí nějak promlouvat a můžeme zjistit nejvíc jeho smysl. A že je k tomu potřeba maximální trpělivost, vyčkávavé hörn, tedy slyšení. Horen se to píše s přehlaskovaným O. Hörn, slyšení, naslouchání hlasu bytí. Když se tomu prostě vystavíme, když se tomu poddáme, když se tomu odevzdáme, trpělivě vyčkáváme, tak snad to bytí promluví. Snad najde vhodnou řeč a vysloví ji. Jakoby ten básník nebyl aktér, jakoby ten básník nebyl ten, kdo mluví, ale spíš by byl někým, kdo je hlásnou troubou, kdo je trubkou bytí, kdo je nástrojem, instrumentem bytí, aby to bytí samo promluvilo. Zatímco vlastně raný Heidegger si myslel, že bytí a tomu, co je to bytí, jaký má smysl a význam, nejlépe porozumíme, když budeme analyzovat existenci člověka, tedy strukturaci bytí člověka, to je to Dasein, jo. Strukturace bytí člověka, Dasein, to je, da je tu tady, Sein, bytí, tedy bytí, které je tady a které si sám samo sebe tak trochu vždycky už uvědomuje a proto se může ptát na to, co je to bytí, protože jenom to bytí, které už samo sobě samému napřed předem rozumí, tak se může ptát na svůj vlastní smysl a význam. Přesněji řečeno, my bychom měli rozlišit takzvanou ontologickou diferenci, tedy ontologický rozdíl mezi bytím a soucnem. Jo? Bytí a soucno. To už má ten raný Heidegger, pozdní to má taky. Jaký je mezi tím rozdíl, jo? Bytí a soucno? My to známe z antiky, že máš tady mobil, máme tady mobil a to je soucno. To je věc, která je. A její vlastností je bytí. Když tady tím mobilem teď začnu flákat, aby ten mobil dostal flákanec, tak se rozbije a ztratí bytí. Ztratí bytí. Tedy mobil je soucno, které má jako svoji, řekněme, vlastnost bytí. A ve chvíli, kdy teda tím mobilem budu hodně tady mlátit, až ho rozbiji třeba, tak to bytí ztratí. A než ho v té Číně, to Xiaomi, než ho tam sestrojili, tak taky bytí neměl. Takže soucno je věc, která je. A předtím to bylo nejsoucno, protože nebyl. A až ho rozbijeme, tak to bude zase nejsoucno, protože zase nebude. Tedy soucno je věc, která má bytí, která má svoje bytí. Jo? A proto je třeba jako rozlišovat ontologická diference mezi bytím a soucnem. Soucna jsou vlastně objekty, které mají bytí. Zatímco bytí je vlastnost těch objektů, které jsou. Jo? Prostě já jsem soucno, protože mám bytí.
Před svým narozením jsem byl nejsoucno, protože jsem neměl bytí. Po své smrti budu zase nejsoucnem, protože zase nebudu mít bytí. Jo, je to takový ten kruh. Šel jsem z nuly, z nicoty. A pak jsem rostl, zlepšoval jsem se, jo, byla to involuce a pak dosáhnu nějakého vrcholu, už jsem ho možná dosáhl, uvidíme. A pak zase jdu dolů. Je to involuce, degradace, až zase k té nule, až zase k tomu nebytí. Jo. Takže vlastně cesta nahoru a cesta dolů je táž, jak by řekl některý presokratik. A je to z nebytí do nebytí, že jo? Z nicoty do nicoty, ale mezi tím je to intermezzo, ta mezihra, to bytí. No a teda ten raný Heidegger si myslel, že na tu hlavní otázku, a ta jeho hlavní otázka je to, co je to bytí, nebo jaký je smysl význam bytí, že na to nejlépe odpoví tím, že bude analyzovat tu existenci člověka, protože ten člověk už přede mě k tomu bytí rozumí. A tak se Heidegger vlastně ptá, co v jeho existenci toho člověka, jaké vlastnosti té jeho existence, jaké strukturální rysy, jaké existenciály způsobují, že ten člověk už tomu bytí nějak rozumí. To musí být zakódovaný nějak v strukturaci existence člověka. Že on už přede mě k bytí rozumí, protože se na něho ptá. Protože my se vždycky ptáme jenom na něco, čemu už předem nějak rozumíme. A napadlo ho nakonec, že to hlavní ze struktury člověka, díky čemu člověk rozumí bytí, je časovost. Že ten člověk se nějak předbíhá do budoucna, že tam je takzvaný předběh, on se nějak rozvrhuje, je tam rozvrh, až k té poslední možnosti bytí k smrti, zur Todesein, bytí k smrti. A díky tomuhle předběhu a rozvrhu a seberozvrhu do budoucna, díky tomu, že teda má tuhle časovost, má vědomí této časovosti, tak rozumí bytí. Protože bytí je časem. Takže nejenom, když to rané dílo se jmenuje Sein und Zeit, bytí je čas, ale mohlo by se jmenovat taky Sein ist Zeit, bytí je čas. Jo? Ono se sice jmenuje Sein und Zeit, bytí a čas, ale mohlo by se jmenovat Sein ist Zeit, bytí je čas. Takže díky téhleté vlastnosti, Daseinu, tedy toho, té existence člověka, nebo bytí tu, tady bytí, říkám, Patočka to překládá jako pobyt, aby tím ukázal právě tu časovost, tu dočasnost, tu pomíjivost, pobyt. Jo. To, že každý si to tady odbyde a pak půjde. Lázeňský pobyt je dočasný, rekreační pobyt, dovolenkový pobyt je dočasný, že jo. Minule jsem zapomněl ještě říct, že pro raného Heideggera naše první setkání se světem, se soucny, je jako setkání s příručními soucny. Že ty věci jsou jako, jsou zu Hände, jsou k ruce, jsou nám k ruce, jsou nám po ruce. Že my se nesetkáváme se světem jako s obecnými věcmi v nějakém systému nebo s věcmi abstraktními nebo s věcmi, které jsou nestranné a nezaujaté. Ne. My se s ním setkáváme už jako děti se světem jako s věcmi, které jsou nám k ruce, které jsou nám po ruce a které můžeme využívat. Jo, že my se nedíváme na ten mobil, jako třeba malé děcko se na něho nedívá, jako na objekt, který je 3D a který je z hmoty, ne. Ono se na něho dívá jako na něco, čím si můžu zavolat. Čím můžu zavolat maminkce. Nebo na co můžu ťukat a pak se mi tam objeví obrázky. A když ťukám víc, tak se mi tam objeví nějaký klip, jo, z YouTube, třeba, nevím, Happy Birthday to you, a tak dále, jo. Takže my se s tím světem setkáváme ryze prakticky, pragmaticky. A to naše bytí je situované, proto je to Dasein. Je to tady, je to tu. Je to bytí, které je zde. Které není někde jinde, daleko, za horami, devatero, ale je tady. Ale zároveň má ten seberozvrh, rozvrhuje se do budoucna. Má tam, že se vlastně přesahuje z přítomné chvíle do budoucna. A tím vznikají i strachy, úzkosti a tak dále.
Ale my jsme to podle mě minule všechno víceméně říkali, takže tady nemusíme chodit do takového až detailu. Řešili jsme i tu techniku Gestell Gelassenheit u Heideggera jako pozdního. Takže tady jenom jakoby zopakujeme, že proč je toto Dasein, jo, v tom raném Heideggerovi? No, protože jsme zde. To říká Vladimír Holan, je důležité, kde se právě teď nacházím, nebo nacházíme. Není to arbitrární, není to libovolné, není to nahodile. Nebo nahodile to třeba i je, ale je to podstatné, protože nás to hodně ovlivní. Je to zásadní, kde se právě teď nacházíme. Je to pro nás teď zásadní. Jsme situovaní, jsme někde. Proto to Dasein bývá zobrazováno jako taková šipka, mířící do budoucna a do horizontu, a šipka, která je zároveň ohraničena nějakým půlkolečkem, což je právě ten horizont, kam až ten člověk jako míří, kam až může jít, kam až se rozvrhuje v prostoru i v čase, až k té svojí poslední možnosti v tom seberozvrhu, k té smrti. Dál už to nejde. To by byl ten raný Heidegger, pak jsme dělali teda toho mezi, to mezidílo, to je to třeba, co je metafyzika, kde jsme řešili problém úzkosti a nudy, kdy v těchto dvou naladěních, tedy jakýchsi zase strukturacích toho pobytu, kdy ten pobyt je tak naladěn, že mu ten svět se vyjevuje nějakým způsobem, tak v nudě i v úzkosti se nám vyjevuje svět jako v celku, protože v nudě je všechno stejné, všechno nudné. V úzkosti vidíme všechno jako mizející do prázdnoty, do nicoty, že to všechno nicotní, padá do propasti nicoty, přičemž teda Heidegger, říkám, nemyslel tou nicotou nějakou konkrétní věc, ale myslel tím jako metaforu toho, metaforu vlastnosti, že je to metafora vlastnosti, ta nicota. A to sice vlastnosti všech věcí, všech soucen, že postupně nicotní, že postupně mizí, že postupně pomíjí, končí. To je vlastně ta nicota. Jo. Je to vlastnost ve všech věcech. Je to vlastnost, že všechny věci postupně padají do ničeho, nebo končí, pomíjí, zanikají. Je to vlastně o tom, že všechny věci i my jsou smrtelné a i my jsme smrtelníci. Že všechno postupně končí, uvadá. No a v té chvíli vidíme svět jako celek, jsme metafyziky podle Heideggera, protože vidíme, jak všechno je na tom stejně, že svět je jako celek nicotnící se. Rudolf Carnap, který pokračoval ve Wittgensteinovi, tak kritizoval právě Heideggera, že říkal, nic nicuje, co to je, jako nic nicuje, jo, to je nějaký nesmysl, to žádné nic není, nicovat, to je divné sloveso, jo. Ale on to Heidegger myslel jako metaforu, že? Das nichts nichtet, jo, je to v originále, dávám to tady. Nothing, nothings, je to pak v angličtině, že jo, nothing, nothings, ale v němčině je to tedy, takhle dám to tady, opět, das nichts nichtet, das nichts nichtet. Carnap to kritizoval, jo? Rudolf Carnap se to píše, že to prostě nějaká blbost. Žádné nic neexistuje, jo? Že to, co to je nic, nicota. Co to je nicovat? Carnap řekl, že Heidegger vlastně jenom vyjadřuje svůj nějaký životní pocit a že to je jenom taková možná špatná poezie, špatné vyjádření životního pocitu. A že to teda není nic jako reálného, žádná reálná metafyzika. Ale Heidegger prostě chtěl říct, že svět se nám různě otevírá podle toho, jak jsme naladěni. A když jsme naladěni do nudy nebo do úzkosti, tak se nám otevírá metafyzicky. Protože vidíme svět v jeho celistvosti. Jsme jakoby mimo něj, nad ním. Vidíme všechno, všechny věci, že jsou nudné. Všechno je nuda. Nuda je taková jakási mlha, která přikryje všechny věci a vidíme, že všechno je nuda. Úzkost je taky to, že vidíme, že všechny věci pomíjí.
Proti tomu antimetafyzický pocit je strach. Protože když mám strach, tak se bojím konkrétní věci, třeba zubaře, vyhazovu z práce, že skončím na ulici, nebo že mi zemřou rodiče, nebo že zemřu sám, nebo že mě opustí partner, partnerka, nebo že nedodělám studium. Bojím se konkrétní věci. Tam mě jakoby vytváří strach a nejsem vůbec metafyzik. Protože pro stromy nevidím les. Pro konkrétní strom, kterého se bojím, nevidím les celého světa. To je opak metafyziky, strach. Zatímco úzkost, tam pro les nevidím jakýkoliv strom, protože všechny stromy mně přijdou stejné v tom lese světa. V tom světovém lese světa mi všechny stromy přijdou jako pomíjivé, jako nicotnící se. Nebo v nudě, v naladění nudy, mi všechny stromy lesa světa, světského lesa, lesa svět přijdou jako nudné, jako nezajímavé, jako nepodstatné. Jakože co? No, to je nuda, to je taky nuda. Všechno se slije, říká Heidegger ve svém spise, co je metafyzika. Všechno se slije do jedné mlhy, jedné jediné tmy. Teda jedné jediné nudy. Nudy. Já se podívám takhle, kdybyste chtěli něco konkrétního probrat, jako protože nestihneme všechno, to je jasné, tak něco konkrétního, tak si řekněte. Já se dívám, co to tady máme všechno. Jasně. My tady máme existencialismus, jo. Existencialismus. Tam je chyba, že lidi říkají existencionalismus, to je špatně, jo? Neříkejte to, prosím. Existencialismus, bez O. Stejně jak říkají Hustler, to je taky špatně, má se říkat Husserl, jo? Husserl. Edmund Husserl, zakladatel fenomenologie a existencialismus, nikoli existencionalismus. A existencialismus neřeší existenční, ale existencialistické otázky. Existenční otázku máme, že třeba, že nemáme kde bydlet, nebo nemáme na nájem. Takým jsou existencialistické otázky. Jsou otázky po smyslu života, po tom, proč vůbec žít a tak dál. Kamarád říká zajímavou věc, že existencialistické otázky může řešit až ten, kdo už má vyřešené tak nějak existenční otázky. Že ten, kdo nemá vyřešené existenční otázky, že nemá kde bydlet, nebo nemá na základní potraviny nebo základní, já nevím, oblečení, aby zajistil svoji základní lidskou důstojnost, tak samozřejmě na existencialistické otázky nemá ani pomyšlení. Ale většinou naštěstí ty existenční otázky lze nějak řešit, byť za cenu námahy a snahy, každodenního úsilí v nějaké práci a tak dále. Ale lze to jakž takž nějak řešit a pak nás přepadají ale existencialistické otázky, to znamená otázky, má to smysl, jak se tady držu, má to smysl, jak chodím do té práce, má to smysl, jak, já nevím, jsem s tou partnerkou, nebo má to smysl, že jsem vzorný syn nebo vzornou dcerou, nebo jo. Napadají nás ty otázky po smyslu. On s tím vlastně přišel už Søren Kierkegaard, že si to radši ověřím, je to prostě dánský filozof z 19. století, který ale předznamenal celou existencialistickou filozofii. Byl objeven Karlem Jaspersem, taky existencialistou ze století 20. A tento všechno do jisté míry už vytvořil Kierkegaard. Oni tam nečtou to rd, jako Kierkegaard, ale Kierkegaard. Søren Kierkegaard. A dávám, jak se to teda píše. Píše se to takhle. On byl křesťanský, teistický existencialista, jo? Teistický tedy, Bůh, Dán. A on říkal, v dnešní době je velmi těžké nějak dokázat Boha. Ty argumenty jsou, jakože Bůh je, Bůh není. Jsou různé argumenty, ale nějak to dokázat je fakt náročné. Tak místo toho my musíme udělat skok víry. Musíme skočit a
Buď teda narazíme na nicotu, na propast, natlučeme si tvář a padneme do ničeho, anebo skočíme a bude nás tam přeci jen čekat milosrdná, milostivá Boží náruč. Ale je potřeba odvaha. Odvážně skočit. Skok víry. A uvidíme, jak to dopadne. Skok víry. Odvážný skok víry. Protože důkazy a racionalita nedostačují, protože jednoduše Bůh se nějak dokázat nedá. Jsou důkazy jako pro něho, ale jsou i důkazy proti němu. A dost se to navzájem jako míchá a mele a jako nějak to pevně dokázat, pevně to ukotvit jako s jistotou nelze. Takže skočit. A máme jako tři stádia svojí existence. Estetické, etické, náboženské. To estetické stádium, estetické. To je z řeckého slova aisthesis, což znamená původně jako smyslové vnímání. A on tím myslí takovéto stádium, kdy si užíváte života, alkohol, ženy, muži, legrace, sranda, oslavy, párty, dneska bychom řekli. A to je neuspokojivé. Jak podle Kierkegaarda, tak podle Sárena Kierkegaarda, tak podle třeba pozitivní psychologie, zabývající se štěstím, že ty krátkodobé slasti takového života celebrit nakonec přináší depresi a drogovou závislost, autodestrukci. Protože na chvilku jste šťastný, pak to ale padne. Ono to souvisí s hormonální, nikoli antikoncepcí, ale s hormonální disbalancí v mozku. I když máme hodně toho dopaminu a když vyčerpáme serotonin, tak přichází propad. A v tomhle cyklu vlastně to může postupně jít jako ke dnu až skoro. Taková, že vždycky jakoby se mám skvěle, pak to padne, pak už to ale nevstane až na tu původní úroveň, ale trošku níž, pak zase trochu níž a takhle taková zubatá pila, až to jde jako postupně do deprese a třeba nějaké alkoholové, drogové závislosti. Takže estetické stádium nedostačuje. Sám Kierkegaard říkal, že právě jsem se vrátil z oslavy, byl jsem středem pozornosti, byl jsem úžasný bavič, všechny jsem bavil strašně, ale sám, a teď musím udělat pomlčku, která by měla být dlouhá jako celý průměr planety Země, sám se chci zabít. Neuspokojuje mě to. Takže to estetické stádium ho neuspokojovalo a šel na to etické, na to druhé, na to lepší už, kdy tedy máte nějakou etiku, už máte nějaký kompas, co dělat. A to už je fajn, jo, že už máte řád. Protože on předtím cítil jako závrat ze svobody, že máte až moc svobody a nevíte vlastně, co dělat teda. Jo. Teď máte etiku, už máte nějaké podloží. No ale to taky nedostačuje, protože ta etika stojí na vodě. Chybí tomu kotva, ukotvení. A proto je potřeba náboženské, třetí stádium, Bůh, který to jako zakotví, který té etice dá smysl. Protože vezměte si konzervativci dříve a dnes. Dříve ty vlastně zastávají stejné hodnoty, já nevím, třeba proti gejům, proti potratům, proti, nebo ne proti gejům, ale prostě proti, já nevím, gay sexu, že jo, nebo gay manželství, nebo adopci dětí, homosexuály, jo, nebo proti potratům. Zastávají stejné názory, konzervativci včera a dnes, ale ti konzervativci minulí to garantovali, podkládali Bohem, jo, že ten Bůh to nechce. Tady to etické stádium podkládali náboženským stádiem. Zatímco dnešní konzervativci zastávají stejnou etiku, ale ta jim stojí na vodě, už nemají čím to podložit. Už to jen tak říkají. Že tam nemají, jo, že to působí možná poněkud směšně, minimálně nepodloženě, prostě zastávat něco, co není nějak podloženo, co je na vodě, na vodě. A náboženské stádium podle Kierkegaarda je dokonce někdy i v rozporu s etickým stádiem. On to ukazoval na příběhu Abrahama ze Starého zákona, kdy Abraham chtěl syna hrozně moc, pak mu ho Bůh dal asi v 90 letech, nebo ještě později, protože tehdy v tom starém zákoně podle těch židovských bajek ze Starého zákona se dožívali lidi strašně věku vysokého. No ale pak Bůh řekl, hele, běž tam nahoru a zabij syna Izáka. Abraham šel a chtěl ho zabít. Jo?
A na poslední chvíli teda přilétl anděl páně a řekl, ne, já jsem tě jenom zkoušel, zadrž, Abrahame, nezabíjej svého syna Izáka. Já jsem tě jenom zkoušel, ale obstál si. No a tím chce jako ukázat Kierkegaard, že to náboženské stádium může jít i proti etice. Proti běžné konvenční etice. Že sice ta etické stádium je fajn, a nad tím je ještě náboženské stádium. Abraham podle etického stádia dělal chybu, že chtěl zabít někoho a navíc svého syna, ale podle náboženského stádia dělal dobře, protože poslouchal Boha, byl mu věrný. Kierkegaard ukazuje třeba v takové knize, která je součástí větší knihy, jmenuje se Svůdcův deník a je to součást Bázně a chvění. Obojí vyšlo, Svůdcův deník vyšel i česky samostatně, ale vyšel i nový překlad Bázeň a chvění, slovenský, vynikající překlad. Tam ukazuje právě to estetické stádium, jak k ničemu není, že tam ten svůdce žije z té moci svojí, že teda svádí pořád další a další ženy a ničí jim srdce a způsobuje utrpení a manipuluje jimi, že jim někdy vyjeví strašnou přízeň, ta žena se je z něho nadšená, ale pak si ji vůbec nevšímá, pak je tní lhostejný, tak má to všechno promyšlené, prochází tou kodaní v tom Dánsku. Do jisté míry to bylo alter ego Kierkegaardovo, jo? Ale jenom do jisté míry. Prochází tou kodaní a myhne se tou, kolem té ženy a ani se po ní nepodívá. Tak ta žena si říká, co se to děje? Teď včera mi věnoval tolik náklonosti, tolik zalíbení, tolik se mi věnoval a dnes si mě ani nevšimne. A tak vlastně tu ženu postupně namotává, postupně ji zotročuje a sám je živý z toho, že má tu moc. Ani nechce sex, nechce s ní být, jenom ji chce získat. A takhle ji ničí. A z tohohle jakoby žije svědomí svojí moci, svojí jako nadřazenosti, že teda může, že ty ženy mu podléhají. A je to neuspokojivé, je to autodestruktivní, vede to k utrpení jak toho svůdce, tak všech kolem. Přesto je tam jakási vlastně tendence těch žen, podle Kierkegaarda, v tom, těch daných žen, o kterých tam píše, tomu podléhat. Podléhat tomu zejména proto, že ty ženy si myslí, tady ty konkrétní, že zrovna oni ho vyléčí toho svůdce. Zrovna oni ho získají, že zrovna já jsem ta, která ho vyléčí a kterou bude chtít být. Takže je v tom jakási iluze té ženy, že zrovna já jsem ta jediná, která ho změní. Jo, to je podle Kierkegaarda. Můžeme tam my říct k tomu, že tam může být ten mateřský instinkt ženy, že vychová toho zlého chlapečka, převychová ho k lepšímu, což se jí ale nepovede. Jinak teda on psal, říkám, Bázeň a chvění, nebo Zoufalství až k smrti, věnoval se těm psychologickým tématům, on celý život byl nešťastný, trpěl trudnomyslností, melancholií, trudnomyslností, bylo mu špatně. Řešil toho Boha, řešil, jestli si má vzít tu Reginu Olsen, tu lásku svého života, Reginu Olsenovou. Vždycky, že nejdříve chtěl, pak si to rozmyslel, pak chtěla ona, on si to zase rozmyslel a pořád dokola. Až nakonec ona se provdala za nějakého bohatého kodaňského obchodníka, kupce. On pořád přemýšlel až do konce života, jestli si má vzít, přitom ona už byla vdaná, měla s ním prostě manželství s tím kupcem a tak dál. Potkával ji vždycky v Kodani právě Kierkegaard už jako stárnoucí a vždycky si zapisoval, podívala se na mě, podívala se jenom lehce a pořád to řešil, protože cítil strašnou odpovědnost, jo, že když si ji vezme, že třeba nebude schopen ji uživit nebo neví, jestli bude dostatečně milovat, jestli by dostatečně se k ní choval s dostatečnou láskou a tak dál. A tím, že si nebyl jistý, tak si ji radši nevzal. No, pojďme k dalšímu existencialismu, už ve století 20. Je tam buď ten křesťanský, anebo ateistický. Jo. Ten křesťanský existencialismus, tam je právě ten Karel Jaspers. Karel Jaspers, napíšu příjmení. A tenhle ten směr řeší právě vztah k Bohu. Jaspers sám říkal, že Bůh je cosi, co nás jako obemyká.
co nás obkružuje, co je jakýsi náš právě horizont, ke kterému všichni směřujeme a nemůžeme ho dosáhnout, ale je kolem. Je to obemykající. Obemykající. Obklopující, obkružující. Obemykající, jo. Napsali třeba jako obemykající a transcendence. Nebo on tomu obemykajícímu říkal, nebo taky obklopující, jo, obemykající. Umgreifende, jo. Umgreifende, das umgreifende, to obemykající. Je to jakýsi poslední horizont, ale on nám tady nechává šifry. Nechává nám tady jako možnosti, jak ho dešifrovat, jak ho dekódovat. Jo. Šifry transcendence, on tomu taky říkal. Jo. To, co nás přesahuje, transcenduje, tak nás zároveň obemyká, obklopuje, obkružuje. Das umgreifende. Umgreifende, pardon. Umgreifende. Obemykající, obkružující. A jsou tady šifry transcendence, jak ho dekódovat, jak ho najít. A Jaspers řeší ve své filozofii dějin takzvanou osovou dobu. Doba osová, která podle něho trvala zhruba mezi lety 800 až 200 před naším letopočtem, kdy se něco stalo nezávisle na sobě, všude na planetě, nebo ne všude, ale na mnoha místech, zároveň došlo k velkému duchovnímu zvratu a vzmachu. A prostě na různých místech na světě vznikly velmi zajímavé jak filozofické, tak i náboženské nauky, většinou dohromady to bylo, že už to reflektovalo do jisté míry svět, takže nešlo jenom o náboženství, ale už tam byla v tom filozofie přítomná. A bylo to, že taoismus a konfucianismus v Číně, buddhismus v severní Indii, zoroastrismus v Persii, což je dnešní Irán, a antická filozofie, což je teda Řecko. Čína, Indie, Perzie, tedy Irán, ale i Palestina, můžeme mluvit o vlastně starém zákonu, že jo? Takže Izraeli a Řecko, antika. Takže tady vlastně byly položeny duchovní základy, na kterých stojí lidstvo dodnes a z kterých žije dodnes. Že se něco tak jako zvláštního stalo, že jo, předtím jako v té filozofii dějin, že jo, jsou tady jakoby čtyři předěly, čtyři podle něj. Nejdříve, že vůbec vznikly jazyky a nástroje a ohně, tedy se vůbec člověk stal člověkem, že jo? Vznikly jazyky, nástroje, instrumenty, oheň, začal být ovládán. Druhý předěl, že vůbec vznikly ty velké civilizace, to máte Mezopotámii, že jo? Ale taky Egypt, Čína, Indie. Třetí je ta osová doba, že teda vůbec vzniklo nejenom nějaký, jako předtím tady už byly nějaké mýty a rituály a náboženství, ale že to začalo být nějak reflektováno jako ve svém celku. Že to bytí nebo ten svět začal být reflektován, tedy uvědomován ve svém celku. A to je teda ta doba osová. No a čtvrté, to dneska, to je ten vědecko-technický věk. Věk vědotechniky, který začal už v pozdním středověku. A pak se rozvíjel přes manufaktury a továrny až do teď. Jo. Ale fakt zajímavá je ta doba osová. Německy je to Achsenzeit, doba osová, taky se říká etický zlom, zlom etiky, je tedy najednou, ono to vlastně není úplně najednou, je to 800 až 200 před naším letopočtem, v tomhle jako rozmezí, jo. A jsou to, řekněme, čtyři nezávislé kulturní prostory, jednak Čína, jednak Indie, jednak Irán nebo Perzie a jednak ještě Řecko. Samozřejmě ještě ten judaismus, ale to on dává dohromady jako k tomu přednímu východu, jo? Že berete jako Indie, Čína, přední východ a staré Řecko. Indie, buddhismus a hinduismus, Čína, konfucianismus a taoismus, přední východ, židovství, judaismus a zoroastrismus, no a filozofie ve starověkém Řecku. Tak to je vlastně křesťanský existencialismus.
No a potom, jo, zase, jo, teda, ještě teda ten Jaspers tam samozřejmě má takzvané mezní situace. Mezní situace, což jsou situace právě v existenci člověka. Mimochodem, existencialismus celý je o existenci, čímž se myslí bytí člověka. Jo? Že my máme, i tohle jako má bytí, ten mobil, ale nemá to existenci, protože to, si to neuvědomuje samo sebe a nemůže se to právě rozvrhovat do budoucna a tak. Takže to má jenom bytí, ten mobil. Zatímco člověk má i existenci, protože má možná, nebo určitě se může rozhodovat, volit, možná i svobodně. Oni chtěli v tom existencialismu jako odlišit člověka od zbytku, od ostatních zvířat. Proto řekli, že všechny ostatní zvířata a předměty mají jenom bytí, zatímco člověk má i navíc existenci. Jo, že navíc teda má, že se rozhoduje, volí a zároveň možná i svobodně se volí, svobodně si volí věci. Takže je něco jako je něčím, no vlastně je něčím víc, že? Takže existencialismus je antropocentrický, zaměřený na člověka hodně, to bez debat, a je jako odlišuje tím slovem existence bytí člověka od bytí ostatních zvířat a věcí. No. S tím, že tam se dá ještě říci to, u toho Jasperse, že teda říkám, má ty mezní situace, to jsou nějaké klíčové situace, kdy my, kdy se láme chleba, třeba velká vina, výčitky svědomí, nějaký boj, úzkost právě taky. Cítíme strašnou úzkost, ale i strašný strach. Jsou nějaké krizové momenty, které ovlivní náš život na třeba desítky let dopředu, nějaká traumata, nějaké výzvy. A teď záleží, jak se v nich rozhodneme, co uděláme, jak se k tomu postavíme. A máme na to často málo času. Jo? Čas v té chvíli letí, jak o závod, čas valí, jak by se řeklo v Brně, čas prostě strašně rychle utíká a my musíme honem něco udělat, nějak zareagovat. To je těžké. A v té chvíli teda se láme chleba a musíme něco to. Tak to by byl Karl Jaspers. A pak máme tedy ten ateistický existencialismus, kde máme lidi, jako je Jean-Paul Sartre nebo Albert Camus. Nejznámější je tedy Jean-Paul Sartre. Píše se to normálně Sartre. On má třeba takovou přednášku, která vyšla i česky. Existencialismus je humanismus. Nebo navazuje na Heideggera, napsal knihu Bytí a nicota, taková tlustá, taková, kde se snaží navázat na bytí a čas od Heideggera. A on tam má takové rozlišení. Kdy máme buď bytí o sobě, nebo máme bytí pro sebe. Jo? Bytí o sobě, to je všechno kromě člověka. Jsou ty soucna, která jsou, ty jenom prostě jsou, pasivně jsou. Takže bytí pro sebe je člověk, který má nějaký sebevztah, vztahuje se nějak k sobě samému a může se nějak měnit. Známá věta ze Sartra je, že u člověka existence předchází jeho esenci. To znamená, jeho existence, jeho život předchází jeho esenci, tedy předchází tomu, čím ten člověk je. Jeho esence je podstata člověka, co ten člověk je, a u člověka existence předchází jeho esenci. Tedy my jsme svobodní, volíme, rozhodujeme a podle toho si teprve vytváříme esenci. Ta esence nám není dána, ale ona se vytváří v průběhu. Když prostě často budete podvádět a budete nevěrní, tak se postupně stanete ve své esenci nevěrníky. Když budete často pomáhat a budete často hodní, tak se ve své esenci postupně stanete dobroději, dobrými lidmi.
Takže bytí pro sebe má sebereflexivní vztah, kdy ono se teprve utváří. Takže bytí o sobě, to je prostě kámen, ale i zvíře, které tu esenci má dáno a nemůže to nějak měnit. Takže Sartre, Jean-Paul Sartre jako radikálně věřil ve svobodu člověka, v to, že podstatné pro člověka je situace. Celý jeho život je takový řetěz složený z korálků situací. Situace po situaci jdou a my musíme volit, rozhodovat se, ať chceme nebo ne. Jo. Sartre říká i, volba nevolit je volba. Je rozhodnutí nerozhodovat se nebo nerozhodnout se je rozhodnutí. Jsme odsouzeni ke svobodě, ať chceme nebo ne, musíme volit. Jo. Jsme tady vrženi, jsme svobodní, ale musíme být svobodní, ať chceme nebo ne. Jo. No a pak ještě má ten pojem nicoty. Což zase právě souvisí s naší svobodou a s člověkem, s tím bytím pro sebe. Jo. Že, on teda samozřejmě navazuje hrozně na Heideggera, jo, hodně na něho navazuje. A vidí tu nicotu jako podmínku svobody. Že tím, že můžu nicotnit tím, čím jsem, a mám možnost zase naopak být tím, čím nejsem, a nebýt tím, čím jsem, tak je tam vlastně jakoby jako jakási nicota, tedy to nebytí, ať už teda, že se stanu něčím jiným, že nebudu tím, čím jsem, anebo se stanu tím, čím nejsem, je tam to ne, ta negace, tak v tomto bytí pro sebe je svobodné, zatímco to bytí o sobě ne, to v sobě tu nicotu nemá, to je prostě jenom holé, tupé bytí, to prostě jenom je, jak houska na krámě, to prostě existuje. Teď jsem chtěl říct, že to prostě existuje, ale to bych použil jako svatokrádežně, protože to slovo existence, existencialisté používají právě jenom pro člověka. Proto bytí pro sebe, tedy které má v sobě přítomno nicotu a může se měnit, má v sobě přítomno možnost volby, rozhodování. Jo. Pozdní Sartre se stává hodně jako marxistou, hodně se ještě víc levicovým, než byl jako raný Sartre, hodně přechází k marxismu a opravdu Sartre velmi ovlivnil tu francouzskou filozofii druhé poloviny 20. století. Ta bytí a nicota jako je to dost dobrá kniha i v tom, že má tam zase hodně jako psychologických postřehů, že například on si všímá toho Sartre, že my máme tu svoji tvář a ta tvář je tady vlastně pro druhé, není pro nás, že? My se tváříme nějak, ale tváříme se jako pro druhé. Přitom ta tvář jako do značné míry je ta naše individualita nebo i z části to naše nitro. A ona je vystavena jako ven, že? Jako teď tady se vám vystavený ven, že o tu tvář nevidím, tu svoji tvář. Vy vidíte tu moji tvář, já ji nevidím, že? Takže ta naše tvář je, jako, je vůbec naše, že my jsme vystavováni pohledu těch druhých a to nás může hodně znejišťovat. Sklopíme zrak, nechceme se dívat do očí třeba, že? Nechceme se dívat do očí, ale sklopíme oči a díváme se stranou a bokem a díváme se úkosem, jenom tak jako švidráme, šilháme, jakože koukáme, ale jenom tak jako napůl. Ale je to vzájemné, že jo? Zatímco stejně jako my vydáváme svoji tvář, tak ten druhý vydává svou tvář nám. A může to být tak, jak říká Sartre takovým známým citátem, který je zároveň z jedné jeho dramatické hry, z jeho divadelní hry. Peklo jsou ti druzí, peklo jsou ti druzí. Kdy největší peklo je být v jedné místnosti po stovky let s nějakými lidmi, byť by to byli i naši nejlepší přátelé, tak když bychom s nimi museli být pořád, tak by se tam ta jinakost jejich projevila a začala by nás velmi trápit nebo nás velmi štvát. To je známé jako ze Sartra, že on si uvědomoval, že být s těmi druhými lidmi je někdy dost problematické a proto je dobré občas jakoby být sám. A
Sartre si myslel, že se svobodou přichází jako radikální odpovědnost a že tím, že právě jste svobodní, že můžete jakoby cokoliv, tak jste i za všechno odpovědní. A on to psal svým současníkům, že každý z vás je odpovědný za Nagasaki Hirošimu, protože jste mohli dělat víc pro to, aby nepřišla. Mohli jste dělat víc jako protestů a pacifismu a protimilitarismu a protiválce a tak dál. A, takže každý je odpovědný i za takovou jako věc jako Nagasaki Hirošima, kdy tedy američtí vojáci, americký prezident tam nechal bombardovat a způsobil smrt mnoha a mnoha Japonců. Takže Sartre tvrdil, že jsme za to odpovědní jako všichni, tím, že máme svobodu. Že s radikální svobodou přichází radikální odpovědnost a tím soudcem jsme my sobě samým, což je nejtvrdší soudce, protože víme vše o sobě. Nemůžeme si lhát, pokrytecky falšovat. Víme to, jaký jsme. No. No a pak tady máme Alberta Camusho, Albert Camus se to píše, napsal jakoby dvě takové filozofické věci, Mýtus o Sisyfovi a Člověk revoltující, kdy v tom mýtu o Sisyfovi říká, že hlavní problém je problém sebevraždy. Že to je vůbec hlavní lidský problém, hlavní filozofický problém, jestli se nezabít. Problém sebevraždy. Být či nebýt. Toť otázka, to je to, oč tu běží, říká Shakespeareův Hamlet. A nebo Hamletův Shakespeare, to ne, ale spíš Shakespeareův Hamlet. Akorát ta odpověď je taková zvláštní u toho Camusho, říká, že tedy my jsme v situaci absurdna, kdy je tady všechno absurdní, takový absurdistán, je to absurdní, v situaci nesmyslná, ale teď se buď tomu odevzdáme, podrobíme a rezignujeme, anebo s tím budeme bojovat. Nebo vlastně se nevzdáme. A je to o tom Sisyfovi, antická báje, bohové odsoudili Sisyfa, aby pořád dokola valil kámen nahoru. A dovalí ho nahoru a on zase spadne, a Sisyfos zase jde ze zdola a zase ho valí nahoru a zase spadne a pořád dokola. A je to absurdní. Je to absurdní, ale přesto to ten Sisyfos dělá a buď ho to teda zlomí, anebo nezlomí. A ten esej Mýtus o Sisyfovi končí tak, že Sisyfos sestupuje z hory, jako vidí, že zase ten kámen se valí dolů, že zase půjde nahoru, ale je šťastný, je svobodný, protože bohové sice na něho uvrhli tento tvrdý, krutý trest, ale nezlomili ho. Zůstává šťastný a přitakává životu, zůstává vnitřně nezávislý, svobodný. Byť tedy musí pořád dokola valit kámen, tak vnitřně je šťastný, vnitřně je nezávislý. My samozřejmě můžeme pochybovat, jestli v situaci, kdy je absurdno, kdy je tady všechno nesmyslné, jak tvrdí Albert Camus, jestli má smysl být nějak šťastný nebo revoltovat nebo to. To je otázka. Taky je otázka, jestli tady opravdu je to absurdno, jak tvrdil Camus. Jo, jestli to ta naše hlavní základní životní situace je absurdno. Věřím, že měl pocit absurdity, ale mnozí vlastně kritizují existencialismus za to, že je to taková dojmologie, nebo právě to, co říkal Rudolf Carnap i vůči Heideggerovi, na kterého, jak říkám, navazuje, zejména Jean-Paul Sartre, ale i Camus a další. Nakonec i Jaspers se ovlivnil Heidegger. Byť potom Jaspers na Heideggera trochu zanevřel, protože vnímal, že Heidegger až moc sympatizoval s nacismem, bohužel, a nezachoval se dobře ani ke své milence, židovce Hannah Arendtové. Zatímco tam mu teda odpustila, protože ho zřejmě celý život milovala, Heideggera, tak Jaspers mu příliš neodpustil, vnímal, že tedy Heidegger opravdu až moc si zadal s nacismem a podle jeho černých deníků, které se teď byly zveřejněny, tak byl i dost antisemita, bohužel, Heidegger, že tedy. Bohužel s tím nacismem si zadal až moc a byl i antisemita. No a Sartre i Camus navazují samozřejmě u toho Heideggera jenom na ty části, které se nacismu netýkají. Jo? On jako v tom oficiálním díle to Heidegger ani nemá naštěstí. Nějaké jako nacistické inklinace tam nejsou. Ale najdeme tam třeba takzvanou metafyziku krve a půdy u Heideggera. Tedy to, ten důraz na rod, na právě tu němčinu, na německý jazyk, na rodnou zem, na takový konzervatismus. No, jo. Půda a rodná cesta a polní cesta a tak dál.
což jako nutně nemusí být špatné přeci, protože to je konzervatismus, že jo, který dodnes je braný jako legitimní pozice. Samozřejmě ta metafyzika půdy asi špatně být nemusí, metafyzika krve už je trochu problémová, ale zase to může být vnímáno jenom jako patriotismus, že tedy ctíme odkaz svých předků, ale potom se to může zvrhnout v té horší podobě do rasismu nebo do snahy získat svůj Lebensraum, svůj životní prostor a jít Drang nach Osten, jako zautočit na východ a tam si tam vyrvat s rukou Slovanů a Rusů a taky Čechů, vyrvat půdu, aby my Němci jsme měli víc té půdy, že jo, jak hlásala bohužel nacistická ideologie. Bohužel. A přivedlo to jako svět skoro do záhuby, nebo Evropu to hodně oslabilo a stálo to miliony lidských životů, bohužel utrpení. Takže to samozřejmě je třeba odsoudit, ale třeba Sartre byl levicový hodně, jo? Ten byl určitě proti fašismu, proti nacismu, podobně Camus, jo? To byli hodně levicoví autoři. Sartre teda fakt hodně. No a ten Camus tedy, my se teda můžeme ptát, jestli to celé není dojmologie, jestli to celé nejsou jenom pocity, jako to kritizoval už Rudolf Carnap u Heideggera, že to nic nicuje, že to je jenom vyjádření životního pocitu a nic víc. Takže tady bychom to uzavřeli, pojďte chvíli, kdo chcete na Teams, ať se trošku aktivizují studenti, takže tam můžete probírat se mnou, diskutovat taky, ať pořád nevykládám jenom já. Tady potom bude další hodina 9.10, bude o postmoderní filozofie 9.10. Jo? Takže teďka svolávám schůzku BFI 20 F20 ST na Teamsech, kdo chcete, pojďte debatovat.